smrdí. Už to můžeš šepnout. Já zadám... Chycenýho vypadalo, píčo. Tak. Tak 108D, tu 108 nevím. Chápeš, jo? Oh. Jdu z toho dolů a manuál zpátky nahoru. Až tady k těm dveřím. Jo, tak dokaž to, no. Oh. Já jdu hangfight, že odtud piči nakonec a Feeble tam na té sračce, vole, nevím. Tak si do piči netoč, vole. Tak. Běž pak do prdele. To máš u koničku, Moreno. Ty mrsko! Co teda to jako ní trošku? Běž do prdele! A pošli mě ho, já ho dám na YouTubeko. Zmr. Já to nedám, já nedám Hank 5, takže já jsem Z nebo s L. Na co hrajem? Nezmrt píčo. Já dám. 3-6 ze země. Ty pičo, jak to seš drsný. Ne, nebudu zpívat. Poslední, co zadám v téhle hře, manuál nahoru, dolů, keken, pak no food a Feeble tam na tom. Piči! Na vystoupení. Oh! Fucking! Tak pojď, zadávej rovnou. Tak já zadávám, ne, mě to kretěné, to video. Už jako točíš? Já dám bára dolů a pak asi pojedu. Dám manuál nahoru úplně jakože znovu, víš co, nejvíc hardcore. A jako asi nebo určitě. Asi určitě. Dobře, tak a jo. pak pojedu a mrdnu prostě o tu popelnici, víš jak. No tak běž do prdele, jako. Běž do píči. Hard. Manuálek nahoru, jde. Tak kurva dělej. A ještě jdem moc. Běž do píči. Jsem ligo. Ne, to už jako psa. Já myslím, Game of Thrones nějaký. Mikel i lidi a končím jsem like. Zadávám. Jo, dobrá game. Samuel!
Strom, Marko. Vypadává. Dělej kreténa, dělej na téhle, co zadá. Z toho obrubáku. A drž ho, vole. Ty vole, nenatáčíš, že zadu do píče. A potom vypal na obrubák a z obrubáku normálně. Tak kámo. To chápeš, ne? Monstr. Takže já zadám, no, Liboje pochce tu popelnici. Jo, a něco co zvládne všichni, vole. Ne, tak No dobře, tak Báro pojď. ne, je tam Báro nahoru. No, běž do prdele. A pojedu a dám si tady ještě pak hýlipka, netoč ty holky, vole. Fuj, ty vole. Takže dar. Fuj. Já nedám Báro na poprupa. Trapnej. Chlapák. A hýlip, aby nikdo neřekl, že to je televit. Fuj. Dělej. Ej, do píči, vole. Vole, který je takhle, vole. Dělej. A tak si budeš koulat. A běž. Dám. Hej, Samuele, u mě já jdu dělat 3-6 zobáku a potom si dáme přemýšlím něco. Běž do prdele. To je Liboj klíček, kámo. Fakt písek, vole, fakt písek. Dělej, nekopíruj a dělej. Tak já nevím, ty vole. No tak jen to 3-6. Oh, monster! Oh, la! Pojď mi prdel, bičis, vole! Monstře, vole. Báro, přes tu kolobku. Ne, vypad, to mám jistější. Vypad přes tu kolobku. A pak pojedu. A něco, co tahle mrtka nedá. 108 fejký, vyp 108. Jo. Do píči, já to nedám. To jenom vytočím. Pak strýtek. Šmelo. Dávej kocorka. Ano, tak... no. Zar. Dělej ty mrtko, ti posedu kozy. 8 do obrubáku a 108,9. Tak dělej. To kolo jsme skládali do kola. Pojedu 108, fakey bar 108 a pojď sap sobrubáku. Lepíča. Běž do prdele. Oh, a Michal je light, co znamená, že jsem vyhrál, kámo. Ještě jeden pokus.